Čau lidi, tak to jsem zase já, Pupik, tady jsme se s kámošem sadili, že natočíme nějaký fail video kvůli naší sázce a jelikož já jsem hovado a sázku jsem prohrál, tak teď mi tady Kuba dá nějaký úkol. No takže si to ty, tak sežereš půlku cibule. Tak pojďte. Tady nekoukejte na mé pivo. Chlast. Nebo ti stačí tady to? Jasně. Ty pusrante. No. Tady schutí do toho, no. A už mi palí oči. Tak jako dá se. Nemysli na to, jak to pálí, mysli na něco hezkýho. Chcípnu! Teď mi kousek spadnul. Pálí? Ne, no tak. Jo. Ještě na tebe seru.